Jsou ale uličníci. To jim nestačí, že obklíčili továrny, ještě takhle pro... Tak dost, takhle to nemůžeme nechat. Ty se koukej dostat ven z fabriky, seber kluky a řekni jim, aby psali. Ať je formán! Dobrá, zařídí. Hlásím, všechno je v pořádku. Zesilili jsme hlídky, do továrny se nedostane ani noha. Vyhladovíme je. Nezapomínej, že jednáme v dohodě s paní Noelovou. My bráníme pořádek proti štváčům. Rozumím, kdyby něco, tak začali oni. A i se píše heslo. Už se píše. To heslo? Totiž to je tak. Mně o hesle vůbec nikdo nic neřekl. Tak já ti to říkám. Ať žije Bernard Lyon. Prosím, beze všeho, ať žije. Klidně si může žít, proti tomu nemohu a nesmím mít námitek. Ale heslo. To je to heslo. A jo, to je... Aha, tak to je. Podívejte se na to. A co mám psát? To heslo, ať je Bernard Lyon. Jeden nápis vedle druhýho. Prosím, beze všeho, ať je Bernard Lyon, jeden vedle druhýho. Klidně. Trýdam. Trýdam. Jeram, prá, ať žije, Bernardek Lyon, ať žije, Bernardek Lyon. Žije, Bernarde Lyon. A žije, Bernarde Lyon. A žije. Žije Bernardek Lyon, a žije. Žije Bernardek Lyon.